Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox, vítám vás u další epizody Sekira. Já tak přemýšlím, jak se dostat tamhle nahoru, pro ten item. Přemýšlejte se mnou, přátelé, ze zhora někudy myslíte? Asi nemyslím. Jumpnout tak tam pomocí těch stromů? Těžko říct. Já se nechci jít dál, dokud to neseberu, ale... A může být něco special, může tam být nějaká naprostá píčovina, ale tak, když je to tamhle. Jsou to taky malý stupínky. Dáme ten vchod, jsme ještě neprozkoumali, že? Tam se nedostaneme. Dobrý, ono by byla hloupost se tady zase seknout, když víme, že ta oblast vede tamhle dál, takže když projdeme tu oblast a nenajdeme cestu sem, tak to budeme zkoumat. Že za tím mnichem může být schovaná nějaká brána a to bychom se možná mohli podívat. Tam podle mě půjde někudy jinudy. Tak, složili jsme si tady minibose naposledy. Jeho prudiči. A tady jdeme naprosto blind. Krvavý anděl. Vypadá to tak, co? Tady všude je krve, jak se jmenuje. Ajajajaj. Tak tohle je boss oblast, to je prostě jasný. Jo. No. Jsem ani nevěděl, že půjdeme takhle hned. Víte, máme už sebe nějaký prachy. 274 zkušeností, nemáme zase tak extra moc, pohodě. Něco přilítne, nebo přiběhne. Nic. Fakt nic, jo. OK. Tady jsem čekal, že bude další nějaký úsek složitý. Naštěstí v pohodě. To už je moje paranoia ze Souzer totiž. A každý, kdo sem přijde, jak si musí myslet, aha, tak tady bude boss. To už vede ven, ale. Tady tu oblast jsem trošku viděl. Tady je to strašně zlý. Tady se zase sedí náš samuraj a vypadá... Já se ani musím podívat zblízka. Je vypadá, že ho něco trápí. Vypadá, že měl moc saké tenhle ten pán. Nebo jak kdyby byl nějakým tranzu, nebo už vyčerpaný, no prostě. OK. Tak mimochodem mohl jsem si sebrat nějaký lékárny, když už jsme byli u toho. Tak půjdem schválně bez nich, nebo půjdem z jednou a tě větší legrace. Tak co nám řekne? Oh, she's gone, but she was here just moments ago. You. Hmm? Oh, Shinobi, listen. I finally saw her. The shamisen player was a woman. Shamisen player, takže on hledá shamisen player. But I could tell. A nějakou Japonku. Yet fleeting presence. Oh, I should have asked if she was calling to me. And before I knew it, she disappeared into the mist.
Jsem rád, že následoval zrovna sem na ten questíku. Že tady ta oblast ta je dost nasírací podle mě. Já jsem viděl taky útržky prostě. Byla tam taky mlhá stromy, takže je mi jasný, že to bude zlý. Či něco? Now that I think it over, my father told me stories about a hidden town shrouded deeply in mist. An ominous town. Don't ever go there, he said. But that doesn't matter to me now. Now there's a thick, misty forest in my way. If only I could figure out how to get through it and find that shamisen player. Tak snad vám nebude vadit, přátelé, když se trošku najmu toho nenápadně. Z webkameru nenápadně. Ne, nebudeme ho tam lákat do Abandoned Dungeonu. Tam jsou zlí určitě. Tam z něj udělají určitě nějakého dalšího minibossa nebo něco. Další hezká oblast, mají tu fakt krásné oblasti v tom Sekiru. Ale doufám, že tam v tom podzemí je toho víc, protože jsem se trošku těšil na podzemní průzkum. Okay. Tady máme sošku, pohoda. Tak máme dva... Máme dva skill pointy, chceme šetřit nebo si chceme něco lepší? Já bych měl možná našetřit, protože by to chtělo si odemknout nějaký z těch finálních pohybů. Musíme šetřit vše. Tak. Tak to já si budu sledovat, ne? Tuhle stupu. To má Krocan. Jsem říkal, tyhle tady nějaký nemá, jak mě vidí. Je to Krocan, v pohodě. Další Krocan, vole. Jdu. Jdu, Pipi. Tam někdo sedí nebo co? Opposes it. One who opposes the Buddha? Correct. The one of whom I speak hides in an abandoned temple up ahead. He sealed away the village in a shadowy fog so that he can fool the villagers. An abandoned temple? Yes. It's an old building. The door may be closed. There should be a hole in the second floor. Dobrá, tenhle ten týpek vypadá jako jeden z těch mnichů, který jsme potkávali, se kterýma jsme bojovali, ale už je zestárnutý. Taky nám říkal o nějakým zlu, dejme tomu, který se skrývá v nějakým opuštěným chrámu, který je před náma, že by měla být sice zavřená brána, ale nahoře by měla být díra v druhém patře. Potom se budu moc určitě rozběhnout, ne? Skočit tam. What? Dobrý. Procan. Pelety.
Já si nejdřív půjdu teda udělat tady ten quest, než to tu budeme prozkoumávat. To zní docela zajímavě hlavně. Samý krocení. Já myslím, že už je dodělaný chlapec. Krocení dávají. Jsme se neodpočali u té sošky. Nevadí. Vypadá jako iluze. My máme u sebe ty hrášky, které by nám jakoby měly s tím pomoct, ale ono to spíš vypadá, že tady bude někdo, kdo ty iluze bude vyvolávat, takže se zatím asi schovám. Tak máme si cukr na lepší plížení. Tady ho určitě využijem. Jsem se mohl vrátit tý sošce, ale ať je to sranda. Bez lékáren budu muset jít mnohem opatrněji. Bude z nich něco padat, když jsou to iluze, asi nic. No, jsou za ně zkušen, aspoň. Já musím zkusit na celý ten bite down. Tamhle to vypadá, že je ten opuštěný chrám. A dáme jenom webku nahoru, než se najím, a pak ji dáme zase zpátky. Mě to úplně znervozní. Někdo hraje? Že by to byla ta ženská, jak říkal ten samuraj? Už jsem se lekl, že přestal hrát a že chce špatně. Trošku to tu prolezem. Mají imaginární psy, ty vole. Dobrý klídek, nikdo o mě neví. A on kouká tamhle. Já zase říkám, to bude pasty 3, ty mi tady. No se tady tohle to už. O ne. Počkejte, vydržte, vydržte už. Já se snažím nastřelit nějaký prachy a expy, takže...
jdeme k složce. Doplnit lékárny. Tak tady to tam můžeme přeskočit. Takže ztrácíme čas. Ne. Takže jsou tady ty tři itemy nahoru. Oh, tady je další headless boss. Pantoche. Tak počkejte, necháme ho sklidnit. A zdráme! To bylo riské, já vím. A chtěl jsem ty itemy, tady není kam utéct, on má ty vole. Tady. Headless. Ne. Nechceme headless pána bez divine konfety. Tak pokračujeme teda dál tady, k tomu chrámu. Jsme sice bez resetu. Nebo bez revivu, spíš bez resetu, to jsem hrazně nesekirácky. Jsem chtěl říct, že ty duchové nemají žádný postřel. Mají. Ale... Tak a díra v druhém patře. Jestli tady bude boss, tak by to chtělo aspoň si ho prozkoumat. Ať víme, proti čemu půjdem. A ta píše, to mě trošku deptá. Co to je tady? Žije. Já si chci proběhnout tady kolem té budovy, chci kouknout, co to je za itemy, aby mi napověděli, co nám bude fungovat. Podívej, se ztratíme zatím. Jak je to mohané, není to nic vidět, to je zajímavý. Musíme prohlídnout všechny zákoutí. Kde už jsme byli? Co tady máte už? Aha, oni na mě neutočí, když na mě neutočím, jo. No tak to jo. Jak má se od nich kratc, tak jo. To je zajímavý, to je dobrý. To je prdel. Tak díra v druhém patře. A druhé patro, kudy? Tak tamhle vyskočíme. Tamhle byla nějaká cesta. A to bych zase musel dolů, to se mi nechce. Kafane. Thank you.
Tady ten strom, že jo? Tamhle se potřebujeme dostat. A tyhle třeba na mě utočí, a možná, že už jsem tu byl, tak proto. Tady díra ve zdi. No, chytí se, kámo. Tak. No, půjdeme zkusit tamhle tu cestu. Tamhle jak je. By nás mohla někam zavést. Další hráč, takže už jich máme 8. Jsme ale tady, jak jsme byli, ne? Tam slyším headless. Tak to je pecka. Dobrý. Tak jo, no, se tady koukneme. Hele, co tady máme? Headfox, tady máš výborně. No, on sem půjde, ty vole, za náma. Si nalovíme zkušenosti aspoň. Já se zde zakopí. Lečíme, lečíme. O, dobře, dobré, dobrá past. Dobrý, Yoshi. To mě dostali, vole, málem. Scrap magnetite, tady těch materiálů na ten upgrade toho našeho fengu není nikdy dost. Ale, ale. No, počkej, tak na posadu. Či už nemáme revive. Co tady? Jo, to jsme u sošky, no. Nevadí, stejně si potřebujeme doplnit heal. No ještě sem. Už jsme se sem dostali.
Takže tam dole je Headless. Tam a tu jdeme k tomu chrámu. Tam si ještě jiná cesta. Kterou určitě najdeme z tohoto úhlu. Když jsem teda na... Procami, jsem chtěl říct. Už se budem třeba... No nebo já už jdu. Bez Divine Confetti nemá smysl tohle týka. Nebo jako má, ale bylo by to fakt velký sraní. Procani, vole. Kterou měl, nebudu si moc ztrácet čas. Tak ještě se asi vrátíme zpátky k tomu chrámu, protože... Chceme to zjistit. Ono tu bude někde asi skrytá cesta, jo. Protože, jak je tu všude mlhá, člověk to nemůže pořádně prozkoumat. Za ty krocany je tady 128 zkušeností, jo. To si děláš prdel, to je super. Když si jmete, že některý enemáky máte normálně třeba 20 v těch prvních oblastech. I když ono se to možná zmenšuje podle toho, kolikrát jakoby tam jdeme, no. Dáme si webkameru zpátky, přátelé. Jenom to zčeknu. Trošku více světla. Okay. Tak, jsem měl hrát hrozný. Tak, a dáme tomu teda přijít na kloup. To je pravda. Takže. Jdeme špatně, dobrý. Tady. Ale tam máme ještě ten. Ten asi půjde sebrat, ne? Tak to bude díky. Hele, adamantin scrap, to je úplně nový materiál, na vylepšení, který jsme ještě nesebrali. A že je možné ho těžit jenom v nejstarších částech Ashiny. Pardon. Dobrý, to se hodí, to se hodí. To bude určitě jako ten zásadní materiál, který se bude dávat na ty finální upgrade těch věcí. Tak když už jsme se dostali semka, jo, tak jsme tady, tak to nám moc nepomůže. Máme jsou itemy, tak to bychom mohli asi vyzbírat. Asi jo. Rychlá vyzbírávačka. Okay. No se tady strašně blbě orientuje. Teď jsme vlastně tam, odkud jsme přišli, že jo. Tamhle je ta díra. Ale jak se k ní dostat? To by všechno se čelo tomu, že máme jít a pak půjdeme na ten ostrov provodník. To mě kdo tady prudí s tím lukem? O, oh, tak to jo, já jsem čekal, jestli mě to takhle vyjebe. Tady, jo, tady seš kamaráde, tak počkej, za tebou si velice rád dojdu. Tam se otvíc, jsem tam ani neviděl.
Tam je další. To tam objevili až teď, podle mě, ne? Stopy. Pojďme se víc dívat na ty stopy. Ty nám mají určitě hodně v tom napovědět. Počkej, já znovu skočím sem. Támhle je vidět a to vypadá, kdyby další byla támhle. Nebo je to tam jenom světlý. Tady můžeme přeskočit na druhou stranu. Tady nic není. Tady jsou ty čokly. A jako tohle to by byla super oblast na farming. Když by si chtěl někdo nazbírat prostě skilly, tak tady to je úplně zadarmo. Už se na nás vůbec nedívají ani. A zakrocený tady máte 150. Tohle to je prostě lovecká oblast, přátelé. Oj. Ty čupo mizerná. Asi hodně to. Hovno, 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 hovno. Vůbec to ší, vole. Se fakt dobře farmí. Takže z nich nepadají itemy, no. Počkat, počkat, počkat. Byli jsme tady? Jo, byli, jsou to mrtví krocani. Jo, jsme zpátky u toho typu, tak to nic. U toho NPCčka. Další tu stopu, kdybychom viděli se. Tam se tě lek, kamaráde. On ještě stojí, vole. Jo. Ne. Už nestojí, chlapec. No. Což je tam cesta někde u toho headle se třeba musím porazit, abych musel projít dál. Asi ne. Ty headlessové jsou taký bonus, to vypadá. Že ta hra nenutí lidi, aby k ním šli. Jako my k ním budeme, jo? Jakmile budeme mít dost konfet. Prdele. Tam je ten barák. A ten strom, ten je úplně klíčový, že jo? A ono určitě támhle odsaď. Tak se dostat. Támhle na tom stromu nám to nepomůže. Jak se tam dostat? To se vždycky, vole, zjeví. Yeah.
stranu na vás, počkáme, až se otočíte. Ty vylezou z té země. Já spíš budu zkoumat tamhle tu oblast, protože... Protože nevím, kudy jinudy jako by to bylo k tomu. Ještě tady. Máme si ten sugar, ať nás tady neotravujou. To je asi jenom ozdoba, ne? Už přesně proč jsem, vím proč jsem byl jako píšťal, aby až tady lidi budou běhat kolem toho baráku, budou si říkat, kudy kurva se tam mám dostat, aby je to začalo srát. Sorry. Ještě to zkusíme tady z té stěny. To jsem z toho jelen, ty vole. Co tu ty dvě lucerny? Tam se skáče 100% z té stěny, jak jsme viděli, no, ale jak se tam tamhle, ale jak se tam dostal? Dobrý, tak budeme sledovat tu horu takhle. Myslím si, že můžu nějak prostě... Chcem jakoby skočit do taký vzdálenosti, abych se tam mohl prostě chytit. Sakramenta. My se potřebujeme dostat tady na tu prostě horu. Jdeme jenom tudy, budeme jí mít takhle popravu. Musíme na to přijít. Hele, tady jsme nebyli, OK. Tam byl i ten velký zmrt. Oh. Jo, tak to jsem docela dobře slepej, protože tady jsme už byli. Já jsem se jenom tady pořádně nepodíval. Tak tam na toho velkýho hajzla. Je dobrý topa. Máme si stealth sugar. Já bych se mohl... Hele, tam se dá skočit. Takhle mu budeme moct vzít jeden život, to je super. A už asi víme. Yes, a tady se půjde k tomu baráku. Dobře. Tak. Ty
Ty opice se asi vylákáme a jemu máme zatím jeden život. Jako, spíš bych mohl jít za soškou, prostě doplnit celé kárny, a třeba se nám to podaří takhle. Ten bude zlej, to bude zlej pán. Telky. Jak jsou oblečený v těch samurajských, nebo ne, jak mají ty helmy, ne, prostě to vypadá vtipně. Tak ještě. To už je asi všechno, co? Tak vidíme, že týpek bude hodně najet. A my tady na to máme tři prdele prášku. Bych se ho možná mohl vybavit, i co? Hm, to asi jo. Tak jo. Tak. Můžeme si vzít ještě pelety, třeba nám to nahradí ty lékárny. Tam si tabáček, jdem na něj. Ten proti němu teda moc jako asi nefunguje. Dávat. Počkej, já si doplním prach. Ne, počkej. Potřebuji kliknout ten powder hezky v klidu, tak si vyběhneme nahoru. Yes. Tady se máme často má vyhýlovat. Hezky v pohodičce. Lupneme si prášek. A možná ty petardy ještě, tyjo, ty na něj byly docela dobrý předtím. Ale my jsme zlejší. Pěkně. Ale dostali jsme další saké, přátelé. A další player B. Víte, pro koho máme to saké, jo? Já si myslím, že je nejlepší to dávat tomu sochaři, protože on pak začne povídat takový lore příběhy a to je super. Ani jsme se nemuseli oživovat, to je super. Ale trošku jsme si pomohli s tím jedním životem. Jak jsme mu sundali potichu. No, potichu ze zhora. Tak. A hele, tady máme ještě něco schované. Tam, že to nebude nějaká píčovina. Pelet. A nevadí, on se může hodit. Tak a tudy teda si předpokládám správně, jak se dostaneme na vrcholek toho chrámu. A co je ten Fedvox vlastně?
Aha, že je potřeba na, jasně, jasně, na ty naše upgrady toho Fengu. Prostetik. A, jsme tady, jak jsem říkal, super, super. Tak je mi jasný, že v té schatce se schovává nějaký velký zmrt. Jo, jo, už nám hraje na příchod. Tak máme ještě 12 minut, přátelé, tak pojďme na něj kouknout. Pojďme ho prozkoumat, co to bude za cancer. Co bude dělat tenhle týpek, tyjo? Jeden život mu máme ze zhora. Já myslím, že to bude boss nějaký, tak to je miniboss. Když oni některý minibossové tady v té hře můžou mít tendenci, že jsou v podstatě bossové. To se mi někdy zdá. Jako nemáme lékárny nic, no, ale tak zkusíme to. Olej se tady válel. Takže ho zkusíme přes olej, oheň a dojebat prostě. Tak to nebyl tak těžký, to byl nějaký jen tak... A nebo jsem ho neměl zabíjet a bylo to něco s příběhem a posral jsem to. Jasný. Ok, ok. Myslíte, že to vyčistilo tu... Jo, ono to vyčistilo tu mlhu. No tak, to je pecka. Dobrý den. To je super. A najednou ten chrám je úplně rozpadlý, vidíte to? Že předtím, když jsme sem šli, tak to byla prostě v podstatě jakoby hezky udržovaná budova. A teď už je to barabizna. Ten mohl možná zkusit použít ten hrášek těch iluzí pro vás, abyste věděli, co to dělá. Aspoň vám neprozradím všechno. Tak dostali jsme další Yosharikus Sugar. A nebo byl extrémně náchylný na ten oheň. Chudák, mě úplně líte, podívejte. To vypadá jak srna, s vlasama. Každopádně byl zlej. Říkal to ten starý mních tam. Tak, dobrá. Jediné, co mě trošku mrzí, je, že ta hra by nám měla nějak dávat víc těch divine konfetů prostě, protože já mám dva bossy, na který bych tak rád šel a prostě tři už vlastně teďkon. Prostě my máme jeden konfet. Možná jenom, že to dělám špatně, to je taky dost možné. A teď už to nejsou ani ty iluze. No tak jo, tak já se jdu vrátit za tím mnichem, co nám schválně řekne. A nebo spíš bych se mohl rychle podívat, jestli jsme něco nepřehlédli, že? A já si myslím, že jak jsem tu hrál tu cestu, tak jsem proběhl všechny takový ty... ...kulinky. Dobrý, já jsem ještě tak potom kouknu později. Já si jenom Shinobi zase tak stříbrnej, to je od toho ohně? Nebo od toho oleje? Už jsem předtím řešil, mě zajímalo proč. Že ono to má stejnou barvu jako ta jeho tvář, ta skona, která tam zůstane vždycky. I've gotten terribly old.
But this old man would like to see Lord Buddha return to his temple once more. Vám nic neřekne, že jsme ho zabili. Nevadí. Tam ještě něco musí být v té oblasti. Neříkejte. Máme posledních pár minutek, tak bychom toto mohli prozkoumat. Víte, my už jsme to vyzbírali. Cesty jsme taky asi objevili. Dáme ty stopy, ty furt září. Pořád teda nevíme, koho tu hledal ten samuraj. No tady jsme určitě nebyli, ne? To je zase nová oblast toho lesa. Ten les ten je na tu orientaci ještě ze všeho nejhorší pro mě, jak je to úplně všude jenom strom a tohle. Jdem si pro ten item. Oh, to je ten ninja! A do prdele, to jsem neměl dělat, to jsem neměl dělat. Obchodníku, sejdni mě! Ne, no stačí, že doběhnem tady k tý sešce. Mibu Village. Aj, počkejte. Tamhle je soška. Oh, to je týpek. A je to zajímavý. No jo. Stihnem to, nestihnem to, on po nás půjde ikon furt už. Aha, tak to jo. Já jsem zvědět, jak se snaží sem frajere. Oh! A teď si důzí ten item, ty hajzle. A tě přehčiju, viď? Treasure Carp Scale, OK. Já potřebuji nějak, aby tady ten týpek prostě mě nechal, ty vole, jinak nemůžu jít nikdy k sošce. Když půjdu rychleji, tak možná až tam doběhne. Aha, tak ještě jednou. Já musím vylákat sem. A potom on, než tam doběhne, tak já budu mít šanci si odpočinout. Tak, dobrá. Mě trošku překvapilo. Stihneme ještě sundat, přátelé? Máme 3 minutky, no. To už asi ne, ale dám tomu pokus. Dáme tomu try. Jsem chtěl říct, že když se k němu dostaneme na tamto, tak... Zdola, takže by to šlo, ale... Jo, to je jeho pes tam! To je jeho pes. Počkej, v té vodě budeme hrozně... Jsem hrozně zpomalený, brácho, tak vydrž.
Takže nejdřív za tím psem a pak za borcem. Yes. Zabije ho šuriken. A týpek o mě už ví, aha. Ej. Nevadí. Get away, thank you. Kdybych tady aspoň něco viděl, kurva. A teď mě potrestá. Já nevidím fakt nic, ty vole, prostě. To musíme pryč tady odsad s ním. Tak, tady pojď. Tady pojď, kamarádi. Žádný jedový sračky na milej neskoušej, vole. Neboj se to. Já se skr... Ne, chci za karnu. Bojíme se za karnu, necháme ho chvilku odejít. Jdeš. Jsem ho měl. Tak já to trošku natáhnu, přátelé, a složíme ho ještě tuhle epizodku. OK? Tak. Proč mám dalekohled, ale no tak. Já vám řeknu proč, ono je lepší, když jdete s někým na fight a nechcete, aby se vám ty itemy přeply omylem. Tak já historicky vybavím všechno pryč, takže si tam nechám jenom... I když ten oheň mu taky docela dal, co? Jo, ten mu dal, ten si necháme. Shuriken se taky můžeme dát, i když nás s těma vlastně zabijeme toho psa. Ona rovnou takhle štěkne ta svině. Ale kde? What?
No pojď dolů. Tak pojď. Odběhneme si dál. Vezmeme si lékárnu. Lékárnu. Já, počkejte, tady jsem si na sebe nalákám spoustu dalších frajerů. To by byla škoda. Bez resurrection, přátelé. Ale tohle to nebude asi takový ten klasický ninja, který tam bývají, protože tady ten měl jenom jeden život. Jakoby jenom jeden health bar. To znamená, že tam ty byly nějaký už mrtvý, prokletý, něco možná. A tady to bylo ještě, ale měl taky jenom jednu ruku, nebo měl obě? Ne, měl obě, aha, jasně. Tak takhle vypadají ty týpci, než se promění v ty jednoruký prostě ty. A jsou pak mnohem horší, jsou mnohem jakoby těžší. Ale ten šel ještě celkem dobře proskakovat. Tak jo, přátelé, sundali jsme se pár minibosů dneska, doufám, že se vám epizoda líbila a uvidíme se příště.